Čus, já jsem zpět s novým videem a je to teďka vlastně pár týdnů, co jsem nevydal žádný video, chtěl jsem si dát trošku času na to, abych se vrátil lehce do formy a v podstatě jsem jezdil teďka každý den. No a dneska předpokládám, že to tady poznáváte, jsme samozřejmě v Rich Paradise a teďka je tady docela velká novinka, kluci tady stavěli vlastně tady ten nový takový streetový skatepark, takový street park, což bude asi první věc, kterou dneska pojezdíme. Není to úplně velký, ale i na toho hráče je to docela zábavný, tady docela hodně možností, takže to tady pojezdíme, vyzkoušíme. Jsme tady teďka s Tomášem Mirzou, který je samozřejmě hlavní stavitel, takže pojďme to tady vyzkoušet, uvidíme, jak se tady jezdí. Jakub Vencl! To je, ať neprší. To budeme pokračovat příště zase, no. Tak jo, jsme zpátky na stejném místě. Včera večer nám to propršelo, takže jsme si moc nezajezdili. Takže jsme zpátky Rich Paradise, druhý den dopoledne a jdeme jezdit. A krom dalších lidí je tady taky Míša Hájková. Takže jdem dát session. Ale ještě než půjdeme jezdit do toho begu, tak vlastně jsme chtěli dělat takovou pozvánku. 20. srpna tady kluci budou mít velkou akci, co to bude, Líšo? Přesně tak, budeme tady mít profícký závod, normálně na dopad. Přijede asi 13 nebo 15 profíků z celého světa, asi 6 Američanů, 5 Australanů. Všichni dávají slušný, takže se zvědavé, no, bude to velký. Tak si to nenechte ujít a asi informace můžu najít na Instagramu Rich Paradise. Přesně, ne? Tak a hlavní, co potřebujete vědět, tak prostě tu v sobotu 20. srpna tady buďte v 10 ráno a nic vám neuteče. Dobrý, jdeme jezdit. Dávám takový opáčko takových těch svých klasických větších triků a mám ale jeden trik, který se tady už nějaký 2 nebo 3 ježdění snažím naučit Není to úplně něco obrovského, je to taková stylovka, backflip and turn down. A mám s tím docela problém, že mi to hodně přetáčí vždycky, takže snažím se to vychytat a to je něco, co bych se opravdu chtěl naučit. Takže dám teďka pár pokusů tomu a později potom půjdeme ještě asi jezdit do Lipčic na dirty, takže kdyby se to dneska zadařilo, tak to by možná mohl být takový trik, který bych mohl vyzkoušet i do kůry, ale nepředbíhejme, pojďme zkusit pár tady do flatbacku. Ale tak Ríša tvrdí, že to prej dá to flip antrno, že to dá na první pokus. Na horáči, na mým kole. Tak se na to zvědavej. Tak jako je šikovnej na spoustu věcí, tak se na to zvědavej, jak to půjde teda mu. Flip antrno, jo? Dáš na první, jo? Na první? Tak jo. No, first try only. To jsem zvědavej teda. Konec, jdem pryč, jdem se koupat, končíme. Takže druhý spot dnešního dne, samozřejmě tady u nás na skokách v Lipčicích nad Vltavou. Trošku to tady připravíme a půjdeme jezdit. Dám teďka ještě nějaký front flip, si aspoň jeden, a potom zkusím ten flip and turn down. Mně si bude trvat trošku víc pokusů, ale docela bych to chtěl vyzkoušet, jestli to bude také na menším skoku, jak to bude vypadat, nebo jak to půjde. Tak jsem na to zvědavý, je to samozřejmě mnohem menší skok než ten u Ríši, ale myslím, že to půjde, pár flipů jsem si dál vyzkoušel, tak jdem to zkusit. Ne. No, nebylo nic moc, tak ještě pojďme. Jo, to bylo docela dobrý, z toho mám radost. Tak jo, pro dnešek už to asi pomalu necháme, protože začíná se stmívat. Jsem docela unavený, 2 session za den, je toho dost a v podstatě tohle je teďka moje rutina poslední nějaký 2 týdny. Opravdu se snažím jezdit co nejvíc a dostat se co nejvíc do formy, protože čekají mě docela brzo velký závody, o tom vám povím příště. Tak jo, hele, já doufám, že vás to bavilo. Dneska padnul i nový trik, takže z toho mám velkou radost a můžete se těšit na další videa, protože zítra je klasický, už tradiční vápenka jam, takže tam se chystám a mám v plánu i další akce a další ježdění. Tak jo, hele, to už je úplně všechno, mějte se pěkně a čus!